Masterclass degustace v rámci vín ze zámku jsou neoddělitelnou součástí. Letos jsme si pro vás přichystali hned dvě. Tu první na 15. hodinu, kdy Ivo Kaňovský představí krémanty a šampaňské, jinými slovy klasické sekty z francouzských oblastí, šampaň, Alsasko, Savojsko, Jura a Bordeaux. A k tomu přidáme i troufale jednu Moravu, jednu speciálku, kterou jsme si pro vás chystali. 10 let zrál na lahvi Nikros Vín Sekt ročníku 2013. Tak uvidíme, jak obstojí. Druhá degustace, která proběhne 17:30 a povede ji Marek Foltín, odborník na slovo vzatý a milovník vín. Tak to bude Schloss Johannisberg, ikona německých rýňáků z oblasti Rheingau. Pokud milujete rýňáky jako já, tak tam prostě nesmíte chybět. Ročníky 18, 19, 22 a 24 nabídnou velmi krásný pohled na tady tuto světovou odrůdu. Tak a teď co s tím? Nemáme nafukovací prostory, čili je potřeba se dopředu registrovat či si rezervovat svoje místo u stolu a u skleničky mailem na marketing@zámeckevinařství.cz, tak neváhejte a pospěšte si. Já se na vás těším. Čau.